Valérie Kolcová. Od Lemurie po Hyperboreu a nebo Bitva draků 19.1.2013. Co víme o dracích? Západní tradice představuje draky a hady jako temná stvoření, představitele zla. Na východě jsou naopak posly dobrých sil a přinášejí štěstí. Odkud pocházejí takové opačné názory? Proč svět zná hady, pokušitele, draky, ale zároveň lidé v Číně a Indočíně draka stále uctívají a v Indii je had posvátný? Na zemi byly doby, kdy fyzicky žili mezi lidmi, navíc na zemi zuřily kdysi dračí války. Vidím horská údolí a ledové krystaly vysokých tichých hor. Horské kozy skáčí z jednoho kamene na druhý a za zatáčkou zurčí potok v Rokli. Ledový vítr přinesl zvuky gongu z buddhistického kláštera nad Roklí. Zdá se, že jeho bílé stěny, ve kterých se černají okna, vyrostly ze skály. V tomto orlím hnízdě pomalu plynou dny pro ty, kteří opustili světskou marnost, aby se vydali cestou duchovního rozvoje. Opustili mě myšlenky na krásu těchto míst a stala jsem se velkým ptákem. Závisí na mě dvě kuřata. Svět kolem mě byl plný úzkosti. Otec mých kuřat se vrací, sedí na okraji hnízda a sklopí svá mohutná křídla. Děti popadnou jeho zobák a žalostně křičí. Jeho pohled mě přiměl vyrazit do vzduchu, protože už byl velmi unavený. Obrovská křídla mě přinášejí přes domy a skály, přes hlučný potok a moje oči si všimnou jakéhokoliv pohybu dole. Vzduch je plný různých pachů, vodní proud, mrazivý vzduch z vrcholů, vůně čerstvé zeleně a jakési kadidlo proudící z kláštera se mísí s vůní spocené kozy, která skočila z útesu, když jsem se přiblížila. Něco nevysvětlitelného mi brání v dalším letu. Nějaký strach mi vadí v mysli. Nerozumná úzkost nedovolí soustředit se na hledání kořisti. Přede mnou v útesu je tenká černá štěrbina. Čím blíže jsem k ní, tím více narůstá úzkost. Najednou jsem se stala mnohem lehčí. Letěla jsem, ale křídla byla pryč a pták, ve kterém jsem byla, se otočil a odletěl pryč z tohoto místa. Bez těla jsem necítila strach, nebo do té černé mezery již nevyzařovala. Je to vchod do jeskyně, silné stalagnity a stalaktity, nebo to možná slouby budou vytvořené člověkem, podpírali klenby, vzářily také v soumraku. V tichu je slyšet monotónní kapky, z temnoty se vynořily tváře kamenných budhů ozdobené propletenými rostlinami. Sochy září zlatem a drahými kameny. Na tomto úžasném místě se shromáždily tisíce budhů a na stěnách jsou světlé, bohaté barvy obrazů a stejní budhové hledí ze stěn vševidoucíma očima. Do jeskyně nevede jiná cesta, kromě té trhliny ve skále, ve které výšce je do země. Lze sem pouze doletět. Cestu mi zablokovala obrovská socha Budhy, vytesaná do zdi. Na čele jí jiskří obří krystal, představující třetí oko. Při pohledu na něj jsem cítila, že se všechno vznáší, jako by se mi točila hlava. Za okamžik jsem se ocitla v temné tmě. Od někud zevnitř se objevila záře a postavy několika dalších soch. Zblízka to nebyly kamenné, bronzové nebo zlaté sochy, ale lidé jen jakoby skamenělí v hlubokém spánku. Na nic nereagovali, jsou oblečeni v oranžových šatech buddhistických mnichů. Jejich hlavy jsou oholené a jeden má na hlavě špičatý klobouk. Vnitřní hlas mi říká, že tito lidé zde nechali svá těla, ne mrtvá, ale ve zvláštním stavu, aby je bylo možné oživit. Pokračovala jsem. Byla tam obrovská postava. Černé vlasy měl stažené do drdolu na temeni hlavy
a jeho tělo pokrývala ta nejlepší perleťová látka. A pak je tu ještě jedna postava. Oranžové šaty mi připadaly stejné jako u mnichů, ale když jsem se podívala pozorně, se stávaly z více vrstev nejjemnějších látek. Ani jeho tvář není stejná jako tvář mnichů. Lemuřan v jeskyni Tibetu. Světle žlutá kůže má nazelenaný odstín. Velké oči jsou zavřené. Ústa jsou velmi malá a plochý nos má jednu nosní dírku, která se kroutí dovnitř, jako šnečí ulita. Prsty mají na koncích prodloužení jako přísavky a membrány. Jeho hlava je mírně oholená a jeho nazelenalé vlasy jsou také stažené do uzlu, je mnohem větší než moderní muž, 5 metrů v sedě. Vnitřní hlas mi řekl, že to byl starověký lemuřan. Přenesla jsem se někam dále a najednou jsem uviděla skutečného draka. Nebyla to socha, i když zcela odpovídal obrazu čínského draka na čínských ozdobách, orientálním malířství a sochařství, stejný jako symbol roku draka. Jeho obrovská hlava ležela na kamenném polštáři, z něhož visely jasné, téměř ohnivé, šupinaté střapce a měkké rozvětvené rohy. Oči měl zavřené, jeho hlava zaplnila celou jeskyni síň a jeho tělo pokračovalo někam dále do hlubin skály. Zdálo se, že ožil. Jeho průsvitný obraz na mě hleděl obrovskýma očima a husté tělo a hlava zůstaly nehybné se zavřenými víčky. Jeho příběh vtrhl do mého vědomí. Vnímající rasa draků a rasa hadů žila na zemi od starověku. Přiletěli sem, jakmile byla po stvoření obyvatelná. Reptiloidní lidé, říkali si longbo, měli šupinatou pokožku, ale nosili oděv. Byli civilizací světlé cesty. V té době na zemi žila také zvířata reptoidní struktury. První dinosauři také byli neškodní a míru milovní. Po velké katastrofě, která zničila Phaeton, mnoho lidí a zvířat zahynulo. Během stejné katastrofy vznikl obrovský kontinent Lemuria. Lemurii obývali potomci zbývajících Longba. Z nich vznikla lemuriánská rasa. Ocitla jsem se v jakési prázdné čtvercové komoře bez vstupu. Byla zde jen nevysvětlitelná záře a zvuk proudící vody přinášel jakousi mantru. Zeď přede mnou zprůhledněla a objevily se geografické mapy neznámé země Lemurie. Drak ukazoval, kde je nyní Tichý oceán. Asie a Amerika byly ve starověku pod mořem. V té době Antarktida nebyla pokryta ledem a byla obývána rasou lidí zvaných Telluřané. Obrovská země Lemurie se prostírala v dnešním Tichém oceánu. Její zelené lesy byly vlhké tropy. Stromy byly spíše stromovitá tráva. Vysoké stonky, kmeny pokryté zlatými šupinami, vrcholky se rozpadaly na několik obrovských listů, jiné stromy měly tvrdé a ostré listy jako jehly. Obrovská váška přistála na listu velkého vodního květu, ale okamžitě ji sežrala obří žába, schovaná pod listy. Tento svět obývali lidé. Stavěli kulatá města, kyklopské budovy byly postaveny z několika tunových kamenných bloků, které k sobě dokonale zapadly jako indské pevnosti ve starověké Americe. Pod plochými střechami jsou pro osvětlení interiéru zčernalá drobná okna. Města jsou lemována zelení. Žijí zde lidé se žluto-zelenou pokožkou a velkýma mandlovýma tmavýma očima. Jejich tmavě zelené vlasy byly svázané do uzlů. V horkém a dusném odpolední jsou všichni od hlavy do popaty zavalení do jemných látek, které mají jakési póry, které se uzavírají a otevírají v závislosti na vlhkosti vzduchu. Na těchto látkách byly vlákna, které ležela, materiál byl stříbřitý a když se ochladilo, narovnali se jako na vysokém sametu. Večer a ráno chodili v hábitu z tenkých průsvitných látek a na sobě měli pláště s vyřezávanými geometrickými tvary. Kromě měst existují i malé osady jako vesnice. Rostl tu něco jako bambus, v
potocích plavou ryby, lidé pěstují něco na polích a drak říká, že brzy dojde k velké katastrofě a obyvatelé Lemurie se o tom pravděpodobně již dozvěděli. Vidím, že začali opouštět své domovy. Každý jde na sever země. Na pobřeží jsou naložené lodě s proutí a další. Ohnivá kola se pohybují na obloze. To jsou jejich letadla, která září zlatým ohnivým světlem. I na nich lidé opouštějí své domovy. A znovu jsem se ocitla v jeskyni. Obrázky se mění. V černém vesmíru jsou rozptýlené hvězdy. Nějaké těleso se tam pohybuje. Je to celá planeta s velmi horkým jádrem a nejhustší atmosférou. Byla uvolněna z oběžné dráhy nějaké hvězdy a zdá se, že to není vůbec náhoda. Její obyvatelé, inteligentní bytosti, z těly plazů, přinesli kosmické komunitě mnoho neštěstí. Šli proti zákonům přírody. Existují světlí zástupci plazí rasy a jsou i ďáblové temnoty, vytvoření temnými hierarchy z našich dračích těl. Lze je odlišit charakteristickým zápachem syrovodíku, černým kouřem unikajícím z úst a očima červenýma jako hořící uhlí. Tam na své hvězdě zahájili něco jako hvězdné války, ale padli do propasti zhrouceného prostoru. V té době se planeta Nibiru již objevila poblíž Země a její obyvatelé Anunnaki se rozhodli použít černé draky pro své vlastní účely a přilákali jejich planetu. Byla poměrně malá, ale velmi hustá a horká. Její obyvatelé mohli žít pouze při tak vysokých teplotách. Jádro bylo tak horké, že tam nebylo chladno, navzdory ledovému prostoru všude kolem. Tato planeta vstoupila do sluneční soustavy, její síla přinesla na Zemi a Mars nevídanou katastrofu. Mars vyhodila z oběžné dráhy a otrhla většinu jeho atmosféry. Obyvatelé Marsu se stoupili do útrop své planety a stavěli podzemní města, prchající před přicházející zimou. Vidím na obrazovce takzvaně zuřící oheň, vroucí vodu a kameny létající ze všech směrů. Obří koule přes třetinu oblohy padla do oceánu a země se otevřela. Strašné víry vody stoupaly až k rozbité obloze, kde za bílého dne byly vidět hvězdy a slunce mnohokrát jasnější, protože na některých místech byla porušena atmosféra země. Ledový dech kosmu spálil vše živé, ale také pomohl částečně uhasit velký plamen první spálené oběti, nepočítaje superkatastrofu, která zničila Phaeton a Raja slunce o několik milionů dříve. Druhá byla o mnoho tisíc let později, když zahynula Atlantis, země Mu, a došlo k legendární biblické potopě. Říkalo se, že černí hadi a draci, kteří obývali přicházející asteroid, obrovský černý kámen z protisvěta, během této velké katastrofy ztratili svá pevná těla a jejich planeta vstoupila na Zemi a stala se jádrem naší planety. Po dlouhou dobu se po Zemi řítily horké větry, které vysušovaly vše živé. Pravěké lesy vymřely a to, co přežilo, to se transformovalo. Klima na Zemi se změnilo, protože byla přemístěna z oběžné dráhy. Strašné teplo z jádra vše vysušilo, oceány se vypařily. Vytvořily se solné pouště, ve kterých začaly růst trnité rostliny. Zvířata černé planety se začala vynořovat z útrob a jejich těla zhmotnily jejich inteligentní příbuzní. Tato zvířata byly dinosauři, černí od energie. Usadili se všude kolem a dlouho vládli a vyhazovali a vyhlazovali také první světlé dinosaury. Lemuřané šli do podzemí, jak to udělali Marťané, a dlouho žili v podzemních městech na kousku země, která zůstala z kdysi velké Lemurie. Po katastrofě se oceány posunuly, jejich dno bylo holé a staly se základem Asie a Ameriky. Lemurie byla zaplavena slanými vodami oceánu, které se pomalu odpařovaly z nesnesitelného horka. O mnoho století později zbývající kus Lemurie pojmenují Mu, což je dnes již také legendární. Země Mu se nacházela v severní části bývalé Lemurie,
což znamená v severní části dnešního Tichého oceánu. Zbytky lemuřanů vypluly na povrch a přestavěly svá města, města země Mu. Byla neustále poškozována strašlivými obry, kteří osídlili zemi dinosaury. Rozumní černí hadi a draci také zmotnili svá těla a usadili se tam, kde bylo nejtepleji. Nyní je zde severní pól. Tam vznikla civilizace černých hadů. V zemi jejich vyrostla obrovská města jasně červených kamenů, rozhavený kov s cimbuřím. A vládce žil v obrovském paláci s červenou věží, s černými okenními ščerbinami. Tyto příšery se kvůli pro ně neznámému chladu vždy halily do dlouhých tmavých šatů a jejich tváře nebylo vidět. Černá monstra se neuklidnila, pokračovali ve válce s vesmírnou komunitou a zbývajícími lemuřany a telužany. Staří obři draci, předkové lemuřanů, nadále hlídali zemi Mu. Po mnoho tisíciletí brzdili útoky příšer. Pak na zemi proběhly nebývalé bitvy draků temnoty a světla. Díky dračí ochraně vyšli ze žalářů potomci lemuřanů, obyvatelé země Mu, a začali žít normální život. Hrozba temných draků a dravých dinosaurů zůstávala velká. Monstra zvláštně ohrožovala ostatní civilizace ve vesmíru. Bojovali s jinými civilizacemi na jiných planetách. Kvůli čemuž na Zemi padaly obrovské meteority, z nichž obyvatelé Země Mu trpěli. Od velké katastrofy bylo na Marsu téměř nemožné žít. Jeho obyvatelé odletěli na Zemi a vzali s sebou svá savčí zvířata a část svých rostlin. O něco později otočilo Slunce své póly, stejně jako celá sluneční soustava. Hvězdy naší galaxie brzy viditelné jako spirál na obloze. Časoprostor byl pokřivený. Toho využili zachránci ze systému Sirius. Syriané přinesli obrovský krystal čisté kosmické energie, který schodili na hlavní město příšer a vyrazili do jádra země. Černí hadi a draci byli bez těla a vrženi do zhrouceného prostoru. Byli připoutáni ke své planetě, která se stala jádrem země, proto jsou stále zde, pouze v jiné, nižší dimenzi pekla. Na místě vstupu krystalu na severním pólu byla vytvořena hora. Vyšla z propasti, stala se velkou horou, kterou i v Indii pojmenovali Meru. Stala se centrem nového státu Sýria, Hyperborea, na mnoho století. Tam, kde se konalo shromáždění zlých duchů, začala růst světlá země, kde žili duchové, vznešení lidé, kteří se stali bohy pro další generace hinduistů, starověkých Slovanů, Peršanů, Egypťanů a mnoha dalších. Zbývající lemuřané žili na kontinentu Mu, který existoval až do konce Atlantidy. Jejich potomci následně vytvořili mongoloidní rasu. Pod světlem legendární pyramidové hory Meru začal na zemi úsvit to, co Indové nazývají Satya Yuga. Éra černých hadů skončila, zbývající dinosauři poraženi lidmi světla vymřeli a předchozí éra Kali Yugi skončila. V bitvách s temnotou zahynulo také mnoho světelných draků a hadů. Poslední z nich stále udržoval zemi Mu až do své smrti. Civilizace přicházely a odcházely, rodili se a umírali se znovu a zase se znovu rodili. Něco zůstalo v legendách a mýtech. Potomci lemuřanů, kteří se stali obyvatelé země Mu, a jejich potomci Číňané, Barmané, Thajci, Korejci, Vietnamci a další stále uctívají draka a potomci těch, kteří viděli jen černé draky a lstivé hady je nesnáší. Poslední éra Kali Yugi je téměř pryč. Začala biblickou potopou, kdy se Meru stala současným severním pólem a šla ke dnu severního ledového oceánu. Temnota opět opouští. Člověk by nyní neměl žít v nevědomosti. Stojí za to pamatovat si světlé draky, nejen monstra temnoty. Zachovali lidskou rasu na této planetě po tisíce let. Takto zakončil svůj příběh starověký drak z tibetské jeskyně.